Každopádně ještě než začnete spamovat, nebo než ty začneš spamovat, Láďo, by bylo dobrý, kdyby si akceptoval moji pozvánku a já ti dostal konečně do té hry a můžeme se dostat do pikovací fáze. Oh yeah. A ještě jednou díky, Jimbo, jsi fakt dobrý dement. Jimboči, seda, sorry. Dobrý, já tak hrozně nerad, když... Ne, sorry, já nesnáším, když mi někdo komolí nick, takže Jimboči, dobře, budu si to pamatovat, Jimboč. Já jsem to ještě ke všemu mistypnul, když jsem to spamoval do chatu. Ale to nevadí, já jsem rád, že jsi mě... Ty jsi mě nepozval do hry, jsi mě pozval jenom do party, bože. Ale tak já jsem si s tebou chtěl nejdřív popovídat, víš co, poplácat tě po zádech a potom, když už jsme zase měli před sebou tuhletu předehru, abych tě pozval až do té hry. Ládě, já vím, že ty jsi hrozně hra, ty bys na všechno neskákal rychle, tak chápeš, jo? Já jsem delikátní květina a já potřebuju prostě trošičku péče. Ne, ty už loaduješ tu hru? Nebo ne? Já ji loaduju, no. Já jsem hustokruťák. Oh my god. Oh my god, Salon Manila. A já to tady mám taky, proč tady mám kupovat tiket, když mám kámoše v partě, který to může sledovat? Wait, what? Ty se tam nemůžeš dostat? Nevím. Tak ještě... To po mně, abych si koupil tiket. Tak já nevím, no, oni jsou hamižní v poslední době, no. Mělo by to nějak fungovat, když jsem spolu v partě? Mělo no, tak počkej, možná ještě až doloaduju, a ty jsi se mnou v partě, takže předpokládám, že hned tak doloaduju, aby tě to tam mělo pustit, zkus to ještě jednou. Team Empires, turn to pick. Já už teď jsem teda ve hře, takže já předpokládám, že by ti to mělo jít. Jo, ne, já jsem máš pravdu, já si musím počkat, až doloaduješ. Dobře, dobře, zbytečně jsme. Žádný Jimboč, sorry Jimboči, ale nahledit na to, já, možná teď... Tuhle tu chvíli absolutně nezáleží, jak byl původně tvůj nick zamýšlený, teď už jsi Jimboč na věky věku. A zaplatil jsi za to ještě. A ještě jsi za to zaplatil. Sorry, kámo. Ale my tě budeme milovat už na věky věku. Dobře, tak se pojďme věnovat té hře, já už jsem to naloudoval asi, tak dobře, jak můžeme. Dobře, takže první bany na straně týmu Empire, zbavili jsme se Vyspy, zbavili jsme se Enchantressky, Navíčka se zbavili spíš těch pro mě standardnějších jako banů minimálně, aspoň v této metě, což je Oracle a Invoker. První pick ze strany Empire, Chena, takže očekávám nějakou agresivní hru z jejich strany. Navíčka na to odpověděl Faceless Voidem, ale to, co je zajímavější, je ta Winter Wyverna. Čiže Winter Wyverna, jak někteří z vás ví, někteří možná neví, zažila fakt pořádný výprask, fakt, já si dovolím říct, že to je výprask, protože oni extrémně zníli to hrdinu a on jakoby není useless, to určitě jakoby ne, ale rozhodně to je tak extrémně situační hrdina, že se divím, že přistoupili k takhle brzkému piku. Teď ty mě možná doplníš, Láďo, já nevím, jestli ty si nastudoval piky, který Navíčka mají, ale pik Winter Wyvern mě hodně překvapuje. Navíčka moje, ale s Winter Wyvernou dobrou úspěšnost, oni mají 75% výher, teď samozřejmě ty by ses mohl zeptat, z kolika her, Láďo? Takže ze 4 předpokládám. Ze 4, no. Ze 4. Dobře jsi to trefil, ne, ale i tak si myslím, že to je slušný. Navíčka mají teďka trošku větší rozptyl těch hrdinů, líbí se mi, jak to mají rozvržený, že většina těch hrdinů, co oni hrajou, tak jsou tak 4x, maximálně 6x piknutý, což je... nemají tam vyloženě signature picky, kdyby se měl vypíchnout nějaký jejich signature pick, tak by to byl Batrider, protože mám pocit, že Batridera hrajou snad v každý hře, kdy můžou. A dost hrajou lesáky, Cheny, Enchky, dost hrajou Vyspu, pokud dostanou příležitost. To jsou teď takový aktuální navy hrdinové. Zdůrazňuju, že to je z posledního peče jenom a je to z oficiálních zápasů. Ono... Chena a Enchku už si nezahrajou, protože Enchku jim vyhodili Empire a potom si first pickli toho Chena. Já myslím, že Empire se přizpůsobili tomu, co já jsem řekla, co je tak víceméně jasný každému, kdo hraje proti Navíčkům. Takže všechny ty jejich populární hrdiny vyházeli, vymítili a ty, co tam zůstali, tak jim piknuli. Ale o to zajímavější bude sledovat, co si dneska vezmou Navíčka, protože, jak jsem řekl, potom těch hrdinů tam mají vícero, který hrajou a který evidentně jsou situační a ty už si o tom mluvil právě u té Winter Wyverny, takže... Takže třeba nás čeká nějaký zajímavý překvapení ještě. Jinak pro ty z vás, který to neví, určitě Winter Wyvernu jsme snad od posledního peče v tomhletom peči neviděli, oni převydělali to účko. To účko teď funguje tak, že ono má sice větší rozptyl, nebo větší působiště, na který teď ho můžete hodit. A myslím si, že má i další duraci, ale... Ten hrdina, který dostane tu kurzu, tak už nemůže dostávat damage od nikoho jiného, než od těch hrdinů, kteří jsou tou kurzou nějakým způsobem ovlivněný. To znamená jenom od těch svých jinak spojeneckých hrdinů.
takže vy dáte někoho do účka od Winter Wyverny a váš tým, když máte Winter Wyvernu v týmu, s tím nemůže nic udělat. Vy nemůžete dát žádný damage, takže je to spíš hrozně, to účko je v tuhle tu chvíli hodně poziční a ano, jsou určitě případy, kdy je to zajímavý, ale ještě jsem fakt neviděl, nebo my jsme rozhodně nestreamovali hru, kde by jsme u té jedna týmu viděli použít Winter Wyvern, takže já jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat, byť historicky samozřejmě tohle jsou všechno hráči, kteří tu Winter Wyvern ještě v tom minulém nebo předminulém patchi hráli, jo. A tohle je asi ta hlavní změna, ale třeba na odpušování Winter Wyvern je pořád úžasná, protože ona má na tom Splinter Blastu pořád malý cooldown, co je to 6-7 vteřin a je to 340 damage, jo, takže ona je schopná něco doručit a je určitě schopná prostě hodně pomoct tomu týmu, ale jsem zvědavý, jak to teda nakonec bude vypadat. Jinak navíčka udělali víceméně to samé, co tým Empire, to znamená, že oba týmy evidentně se dobře připravili na to dnešní finále a oba to berou smrtelně vážně, protože neuhádl by si, jaký je trio nejpikovanějších hrdinů týmu Empire. Já si myslím, že to musí být 100% vesmírná kráva a předpokládám to naše Likan a pak bych řekl, že jo, neřekl, že Oracle, spíš Invoker. Jsou to první tři bany, které Navíčka zabanovali, tak jsou jich tři nejpikovanější hrdinové. Fakt, jo. Jo. Ty, já si nevím, myslím, že Invoker jim prošel tak často teda. No, já si myslím, že ale tohle napovídá i tomu, co jsem chtěl říct, že v dnešní době opravdu ty týmy spíš banujou proti sobě, než že by se drželi nějakého metagameu, jo? Což samozřejmě jsou určitý výjimky a možná, že Voker je jedna z nich, ale i tak, já jsem třeba překvapený, že podívej se, jak daleko se dostala Dead Propetka v tom pikování a banování, až teprve teďka byla vyhozená, jo, podívej se, no když ten Chen Uki, tak ten byl vzanej hned, ale prostě jsou tam, je tam pořád spousta těch dominantních i midlovařích hrdinů, který se dostanou daleko, právě z toho důvodu, že ty týmy radši vyhodí něco, co vědí, že hraje soupeř, než aby banovali proti tomu metagameu. Asi máš pravdu, no. Je to zase příjemná změna. Dead Propetka, to je, no, je zajímavý, že fakt Dead Propetka se dostala takhle extrémně daleko, protože já když koukám na Team Empire, tak dobře, oni si vybrali, a již tam už asi nebyla jak na vás, OK. Oni si vybrali teda ty první dva supporty, čímž jo, v dnešní době bych neřekl, že to je úplně oblíbený, ale ono tam asi nemělo moc, nemáš moc na výběr, když začneš pikem Chena zase na druhou stranu, no dobře, dobře. Ale pro Petka máš pravdu, že je určitě jeden z těch midlařů, který bych očekával, že by se, zvlášť teda, když nebyl banovaný v té první fázi, že se tam na jedné straně aspoň objeví. Tohle by mohlo trochu překvapit Navíčka, protože ty... A já jsem rád, že jsi to zmínil, když se zbavil o tom Chenovi, že jakoby jakmile oni vezmou Chena, tak už nemají moc čeho vybírat a už jim nezůstane tolik místa pro ty supporty, takže se vezmou Vengeful Spiritku a na soupeře to může působit dojmem, že některý ty jejich trable pikovací už jsou jako vyřešený, jo, a že už nemusí myslet na to, jestli bude mít soupeř dominantní mass fight nebo ne, zatímco já bych třeba zapomněl na to, že si soupeř může vzít Earthshakera na offlinku, což předpokládám, že ten Shaker bude a to si myslím, že dává najednou zajímavý nádech tomu jejich piku. Tím, že tam teďka přibrali tu gyrokoptéru s tím Shakerem, tak si myslím, že to najednou může být velice agresivní, navíc to je line-up, co bude superově snowballovat, mají tam tu gyro, která si může prát hned od začátku a může při tom pushování sbírat ty itemy, mají tam Chena, který to jenom podpoří, mají tam Vengu s Shakerem na to roamování, gangování, takže mně se to popravdě zatím dost líbí. Já koukám, že dnešek bude ve znaku netradičních piků, nebo netradičních aspoň v rámci toho, co my jsme vydávali v posledních týdnech. Navíčka teda finišují svůj setup Lesheragen, což je jedina, kterýho vydáme fakt skutečně velice málo a ten by měl být na midu, teda pokud se nepletu. Empire, jak ty si nakouslo si zvali Shakera a to já myslím, že s Lackem jsem se o tom bavil relativně nikdy nedávno, že je zvláštně, jak rychle ten hrdina zmizel z té hry. Že ještě fakt peč zpátky, to byl jeden z těch nejpikovanějších supportů, který ho jsi mohl vidět, anebo když už ne supportu, tak rozhodně offlinkářů. A vždycky si ho měl kam strčit a najednou ten hrdina prostě zmizel. A přitom on jako neprošel žádnýma dramatickýma změnama.
Ale je pravda, že třeba právě díky Lensům, který přišli, tak boostli nepřímo hodně jako jiných supportů. A třeba Vengefulka, tak ta je z toho úplně nejvíc vysmátá v tuhle tu chvíli. Jo, ale samozřejmě to se týká de facto i Witch Doctora, i u ty Enter Viverny to může být ve skutečnosti zajímavý, protože ten i ten pořád dává těm supportům toho hrozně moc, všechno co potřebují a do určitý míry je schopný suplovat třeba i Díku, jo, teď když se bavíme třeba o té Winter Viverně, nebo když se bavíme i třeba o té Vengefulky a navíc jim to dá prostě ještě nějaký ty staty a je to za stejnou cenu. Takže uvidíme, jak se s tím nakonec tady oba týmy poperou, já jsem rád, že tam máme teda skutečně trošku netradičnější piky a pojďme si v rychlosti projít ty jednotlivý linky. Já tady ještě něco vypnu, koukám, že mi tady běží něco, co tu běže nemá. Dobrý. A vypadá to, že kde máme Dendyho. Dendy bude teda skutečně hrát Lešraka na midu. Na lehký bychom za navíčka měli vidět teda Svena, toho by měl supportit Witch Doctor. Předpokládám, že Winter Viverna asi taky pomůže dole, že to by měla být trolinka. Na těžký teda uvidíme Faceless Voida. Na druhé straně za Empire bychom na midu měli vidět, kde pak ho máme. Puka supportit bude teda Vengefulka, Keríčko by měla být teda Gyrokoptéra a Chvost bude na offlince se Shakerem a samozřejmě v lese bude Chen nečekaně. Já si myslím, že ten last pick toho Lešraka byl zase dost situační, ale líbí se mi to, protože nejen, že to dobře komplementuje jiný hrdiny v tom piku, ale zároveň to jim umožní mít opravdu reliable nějaký, jak to nazvat, prostě spell weave, kterým můžou vyplachovat ty creepy v podobě těch toho Lightning Stormu, toho Lešraka. Oni budou mít samozřejmě ještě kásky od Witch Doctora, budou mít ten Splinter Blast, o kterém ty jsi mluvil. V extrémním případě můžou použít klidně kladivo od Svena, jo? Což znamená, že oni mají 4 hrdiny, který jsou schopní z bezpečné vzdálenosti vyplachovat ty creepy, kdyby se Empireové rozhodli pushovat. Dendy má dvojku mimochodem už, jo. On dole nechali Dendymu ještě tu vardu, kterou tam devardli a vzal si rudu, takže má, takže jde rovnou na linku s dvojkou. Pan Puk má teda trošičku nepříjemný start, dobře, on tu runu má taky, jo, takže je to o 100 zkušeností, ale je to pořád minimálně ta jedna vlna, která hraje ve prospěch toho Lešraka. No, navíc bude mít v zádech Sonejka, ten vyjel z toho lesa a teď se pokusí zabít Dendyho, ten hezky džuknul aspoň ten stun, on se ještě popere s tím Winter Vivernu, aby si vzal Fibičko a ještě ke všemu to přežije, teď kdyby si Dendy měl dávat pozor. Musím říct, že tady Aloha Dance opravdu udržel nervy na úzdě a velice statečně se popral s tou situací. Přitom... No, tohle byl drahý divík, ale... Na víčka měli perfektní setup, nejenže Dendy měl dvojku okamžitě, ale ještě... On stihnul připravit trochu toho Puka. A jak si řeknu, drahý divík. Já oceňuji minimálně tu snahu, že to chtěli zkusit. Tyhle kluci do toho šli all in. Sice se jim to nevyplatilo, ale jako pokus dobrý. Je navíc back, man. Tohle mě trochu připomíná navíčka. Jo, a teď, OK. Ne, měli bychom mít trošku času. My jsme tuším nestreamovali Empire od té doby, co tam hraje Chvost, jestli se nepletu. Vidíš, já jsem úplně si zapomněl na to. A teď, co říkáš změně, že Chvost hraje offlinku? Já myslím, že to je to nejlepší, co mohli udělat. Já nevím, jestli si pamatuješ ty streamy, kde jsme se o tom bavili, ale já jsem odjakživa hlásal, že Chvost má být offlinkář. Protože on, to, co on hrál, tak to byl styl offlinkáře, akorát, že on to hrál na pozici carryho a to jim... Občas to vypadalo hezky ve hře, kde to bylo zbytečný a občas to prohrálo tu hru, takže tam de facto nebyla jakoby win situace, v který oni mohli Chvosta využít jako carry hráče. A myslím si, že tohle bylo to nejrozumnější, co mohli udělat. A jsem na něj zvědavý jako na offlinkáře, protože on dlouhodobě tvrdí, že prostě chce hrát akčně, že prostě chce jakoby bejt na té mapě a mít nějaký impact na tu hru, takže jsem rád, že teď dostane příležitost a jsem zvědavý, jak se ukáže v novém světle. Tak necháme se překvapit, no. Ale je pravda, že ono se říká, že ruská dota, kdyby se měli srovnávat styly, tak je taková ta ruská dota, která je většinou agresivní a skutečně je sázená prostě do takového kontextu, kde ty hrdinové běhají a fakt overextendují až v některých případech. A pak je v úvozovkách taková ta německá dota, nebo mně se líbilo tohle pojmenování, který použil
párkrát Tulex relativně nedávno. A kde se hraje pořád takový to v úvozovkách, a teď vemte si to fakt do úvozek, For Protect One, jo, to je taková ta opatrnější, prostě, kdy fakt jako to jedeš spíš na late game, není to ani tolikrát třeba o té laning fáze, ale spíš o tom, jak ty, jak jsi schopnej prostě nafouknout ty hrdiny během té hry. A Chvost je skutečně jako právoplatný zástupce té ruský agresivní doty. Je, víš co, abych skoro řekl, že Chvost má velice podobný styl, jako třeba na československé scéně má, nebo měl Willy, když hrál Offlinku. Jo, přesně tak. Jo, je to člověk, který, ty víš, že on je mechanicky šikovný a on může hrát klidně carry, on by mohl hrát asi middle, ale ten člověk je příliš hyperaktivní, než aby se ho to nechal hrát, protože on to nevydrží, on není dost... teďka vydrž chvilku na vrchní lince, je smouknutý Fanix Snowfearem. A jsou tam s nima teda dva creepové zlosa. Víš, že to nevíde. Ale pozor, možná u horní linky by mohla být nějaká udělaná názoru Winter Wyverna. Nevím ještě, co se děje. Winter Wyverna má botu, ale... Ano, to je ona má, ona z tohohle z toho vyběhne ven. Venga má sice taky botu, oni tam běží, oni zkusí oběhnout Dendeho na midlu, vypadá to tak. To bude laciný kill, protože on botu nemá. Je, no, nejenže nemá botu, nemá absolutně nic, čím by si mohl pomoct, kromě teda Fury Fireu, který si může popnout. Ne, oni půjdou nahoru a tady potkají Winter Wyvernu. Nakonec najdou teda Sonic a to by měl být taky easy kill pro ně, protože díky té wave a díky těm dvou stunům, on nemá šanci přeletět ten cliff, což se taky stalo, že ho teda zabili. Ty ale hodně času zase strávili, jsem myšlo. Mraky času. Čekali tady a zabili v úzovkách jenom Winter Wyvern, která ještě byla na dvojice, takže ta odměna. Oni pokračují dál, teďka obíhají Voida na vrchní lince. Nakonec teda se nejspíš spokojí jenom s tou věží, Chen se postará o to, aby když tak evadenul tu další linku creepu, která přijde mezi tím, co Giro bude pushovat a tlačit na věž. Což dává teďka prostor na té druhé lince na druhé straně mapy Chvostovi, tam se mu taky vylednila ta linka, protože ty supporti teď roamujou a snaží se přizpůsobit té rotaci ze strany Empireů. A ta reakce přijde asi o fous později, uvidíme, jestli Dendy se Sonicem tam stihnou dohnat toho Voida. Hezká káska, ta koupí čas týmu Navi teďka, aby minimálně vybrali Fanika. A ještě Dendy zastunoval Puka, který se přišel prát, takže ta jeho counter iniciace přišla o fous později, ale vypadá to, že Empireům to nevadí, dorazila i Gyrocoptera, takže zase situace se obrací v neprospěch Navíček tentokrát. Baráž od FN dorazí toho Faceless Voida, to jsou tři mrtví na straně Navíček, výměnou za to, že zabili jednoho supporta. Neúplně šťastný start pro Navíčka. Ty, ale on je, Dendy je hrozně papírový ještě, aby on se mohl pouštět do takových akcí a teď to bylo vidět, on tam sice vyhodil ty spely, který potřeboval, ale on je potřebuje házet z bezpečných vzdálenosti a on se nemůže dovolit se tam takhle zabořit a začít se poplácávat po rameni se svýma teammatama, jinak to dopadne takhle, přesně jak to dopadlo. Jako, no. On, já myslím, že já souhlasím s tím, co říkáš, myslím si, že Dendy zachránil úplnou katastrofu tím, že stihnul zastunovat toho Puka, protože já jsem popravdě čekal, když tam běžel, že on stihne tam mezi ně vletět dát ten silence a oni by možná nezabili ani toho supporta. Takže jako to se Dendy mu musí nechat, ale já si myslím a souhlasím s tím, co ty si řekl, že ten hrdina na to zatím není úplně vybavený, aby se zapojoval do těchto akcí. No. Oni samozřejmě Navíčka předpokládali, že přečíslí soupeře, ale to se nakonec nestalo a na to potom doplatil. Jo, oni Navíčka je na chvíli přečíslo, nám se to nezdá, ale tak kásky už byly vyhozený. Dendy vyhodil samozřejmě nějaký spely a v tu chvíli tam měl úplně ideální iniciaci Puk, takže ten si to dost pojistil a hodně mu to zpříjemnilo vlastně celou tu akci. Takže aktuální skóre 1:5 pro tým Empire, že pokud fandíte týmu Empire, tak můžete být zatím relativně v klidu. Co se týče Navi Fanboys, tak tam budete muset ještě teď chvíli držet palce, kluci. Nicméně dole by se to mohlo teď otočit, jelikož už tam máme... ne, neotočí, protože jsou to Empire, pardon. Tak mohlo by se to ještě prohloubit tím pádem. Tohle je dost agresivní move ze strany Empire. Oni zkusí ještě chytit artstyle a ten šutrák od toho golema, teďka zpomalení, nakonec i ultina odpuká, aby si vybrali toho Witch Doktora. Fissura přeruší port, mezi tím, co Puk s Chenem se postarají o to doražení. Teď už musí být na Víčku víceméně jasný, o co tady kráčí, o co tady jde. A
Sven se schoval do lesa, já nevím, jestli není na čas, aby portil pryč, leda, že by měli v plánu navíčka tam portit a bránit tu věž. Otázka je, jestli oni už mají dostatek spelu na to, aby, protože jinak než spelama tohle bránit nemůžou. To je zajímavý, že ten, že on chvostil s tím Shakerem Iron Talon, aby si teda usnadnil, předpokládám, dole tu farmu. Nevím, jestli se pokoušel něco odtahovat na ty lince, já nevím, jestli ty jsi to sledoval třeba. Nesledoval. Jestli tam byl ještě nějaký jiný. Ale tak jemu to pomůže ten Iron Talon s tím Enchant Totemem i na té jedničce, si myslím, že je jakoby zajímavý boost pro toho Shakera, on spoustu těch kempů tam díky tomu vyfarmí, no. A asi to má něco do sebe, no. Máš pravdu. No, teď k tomu ještě přidá Soul Ring. Takže očekávám, že po tom Soul Ringu maximálně by si ještě asi mohl koupit tu healovací bodku, ale bude potřebovat tu díku a zatím investuje dost peněz do těchto z těch malých itemů. Už nepotřebuje healovací botu, když má ten Soul Ring. A to už bych se vykašlal. Ale pozor, no, dole! Artstyle by se mohl dostat do nepříjemné situace. Chvost už si popnul, sorry, přichází tam zablokovaný. Hezká figura, ta ho uřízne. Teďka Artstyle ještě dostane navázaný stůl od Tvenge. Myslím si, že nestihne vyhodit ani kásku, což se opravdu nestalo. Navíčka Empire si hodí Arkán botu, takže všichni jsou zpátky. On tu kásku ani neměl, čem on jí vyhodil. Plný maně, plný HPčka. Teďka v lese se rozjela akce. Dendy je chycený na Gayhillu, se běhne dolů, pokusí se vrátit zpátky ke svému týmu Sonejkoho. Zachrání možná tím healem. Ne, z druhé strany už běžel chvost, který je uříznul velice sympatickou další fižurou. Teď tam je zapomenutý Sven, který je tam sám. Ten má Warcry, díky kterýmu teda uteče pryč. Ale Empireři teďka těžce zaúřadovali, ne na té spodní lince, ale i v lese navíček. A líbí se mi to, že si pohlídali zase tu rotaci navíček. Oni očekávali, že Dendy se bude chtít přesunout dolů a pomoct týmu. A velice dobře ho tam odchytli v tom lese a potom rozebrali zbytek těch hrdinů po jednom. I teda ta fižura od chvosta byla moc pěkná, protože ta zase znemožnila i Sonejkovi, aby vycouval pryč z té nepříjemné situace a nakonec musel umřít taky. Tenhle ten válečný řev se velice rychle proměnil, spíš takový válečný brek. A oni mají, Sven musel vzít nohy na ramena. Navíčka mají připravený taky pro Svena, ale Empire si toho všimli a teď tlačí na tu věž na midlu. To je nebezpečná situace, protože teď si to budou muset Navíčka hlídat nebo doufat, že to Sven rychle vyfarmí. On teda na to je připravený, jo? On má vymaxovaný klív, má už šestku, takže má tu ultinu a má dominátorku s tretkou. Neměl by to být zase takový problém s tím pozor, Wolfem. Pozor, smoke na straně Navi, oni by tady mohli potkat Vengefulku a Gyrokopteru, i když Gyrokoptera to už je v relativním bezpečí. Líbí se mi to, co dělají Navíčka, protože oni nešli pro ty staky, ale smoukli se a snažili se tam najít Empire, který opravdu čekali, až někdo půjde ty staky farmy. Teďka okamžitě se zbavili Fanika, uvidíme, jestli se jim podaří zabít tu Gyrokopteru. A Gyro bohužel ještě stihla rozhodit to, co potřebovala a to už si Navíčka nemohli dovolit. A škoda, kdyby se jim podařilo zabít tu Gyro, tak si myslím, že ta akce vypadala úplně jinak. Nakonec to bude full team vibe. A Vlk to naštěstí pro ně přežije, protože to ještě furt dává naději tomu Svenovi, že vyfarmí ty staky. No, tenhle ten Vlk s rtěnkou se to valí zpátky do báze a je jediný přeživší na straně týmu Navi. Mezitím teda pokračuje pušování na midu a Navíčka se to snaží bránit, zatím jim to vychází. Pojďme se podívat na grafy. Co se goldu týče, jak nikoho asi i vzhledem k tomu score, na který koukáme, nikoho nepřekvapí, že jasná výhoda je na straně Empire. V tuto tu chvíli my se blížíme na nějakých, nebo blížíme hranici 7500 goldů. Co se zkušeností týče, tak tam je to přes 3000, spíš už teda kolem 4000. A OK, dobře, pro Navíčka to je velice nepříjemná situace a navíc oni jsou ještě o to víc tlačený k tomu, aby šli co nejrychleji vyfarmit, tak jak vypadá to, že už na tom budou chtít teď pracovat. Hlavně už tam točí tornádo ten Wildkin ze strany Empireu a on by mohl s tím druhým tornádem zabít pár těch creepů, už je tam Sven, ten nakonec to možná jenom pomůže tomu Svenovi. Tě, on to bude muset tankovat ten Alphavo a když ho zmrazí, tak to přece vyfarmí. On to vymlátí hrozně rychle. Já si myslím, že když si popne ten Warcry, který má na 8 vteřin, tak za těch 8 vteřin to stihne vymlátit ty creepy. Ale oni už nesmí Navíčka otálet, protože Empireři mají dostatek nástrojů k tomuto vyfarmě. Přece já jsem hlavně překvapený, že ten Sven to teď neskusil, když viděl, že ten Wildkin tam poslal to tornádo, že mu akorát skončil, tak si myslím, že měl to krátký okýnko, kdy tam mohl naběhnout a
připravit a vyzabíjet si ty creepy. No minimálně o ty čtyři malí přijdou teda navíčka, protože to opravdu vyfouká ten Wildkin tornádem. To je, on se to nezdá, ale je to 40, nějakých 160, 180 goldů, který teďka utekly navíčkům a vzali si Empire, konkrétně Chen teda. A vypadá to, že o tuhle tajničku věžku se budeme ještě rvát, minimálně Sven se tam připravil, že by vyhodil nějaký pořádný kladivo, ale zatím bez úspěchu, takže se jde podívat do lesa, bude si chtít něco dofarmit. Artstyle je dost vytáhlej, dobře, on jako věří, že by ho zachránil pan Void, ale já mám pocit, že pan Void při prvním náznaku nebezpečí může vzít nohy na ramena a víš, doktor, tenhle ten luxus úplně nemá. O ne, oni budou chtít dolezít toho Svena, ale ne, on se nenechá. Ten portul na a vypadá to, že teď by se mohli jít podívat konečně na ty staky. A už se nahecoval a hokejista vytáhnul hokejku. Tohle bylo taky sympaticky zahraný, protože nevím, jestli to bylo cílený nebo ne, každopádně tím, že Sven se ukázal na spodní lince a vytáhnul pozornost Empireu, který tam cestovali tím lesem a potom okamžitě naportil na middle, aby se hecnul a vypláchnul ty creepy, tak si zajistil a relativně bezpečnou farmu a nakonec teda úspěšně zdolal ty staky. Jak moc mu to pomohlo k nějakému itemu? No, trochu jo, nic výraznýho, protože zatím pořád mám v inventáři jenom dominátorku s tretkou, teď bude mít 16 stovek. A co si budeme povídat, Sven má před sebou těch itemů ještě dost k tomu, aby opravdu... Hlavně oni budou trpět zase na tu mobilitu, víš co, podívej se, co Empireři mají. Když ohlídneme od toho, že Sven je ještě mega daleko k nějakému Black King Baru, tak stojí proti Venčefu. No, takže jakýkoliv target, který budou navíčka fokusovat, budou mít o to těžší, že se dá jednoduše zachránit. Dobře, ano, na své straně mají Voida, to jim určitě nechám. Ale pak... Oh, Void teď chytne puka u spodní runy, je tam i Dendy, který se pokusí mu pomoct tím ho zabít. Uvidíme, jestli on stihne ten orb, je tam Chen s Mekem. V tu chvíli ta akce končí pro navíčka a chvost je ten, kdo slízne smetanu. Hezký kombíčko, který teďka rozhodil mu... Získalo další dva killy na jeho konto, Artstyle Dendy umřeli tou fižurou. A bohužel, tohle je ten moment, kdy navíčka nehrajou špatně, akorát prostě jim chybí ty zkušenosti a goldy, který mají Empireři na své straně. A tak Empireři mají vybudovaný fakt, nebo mají vybudovaný sympatickou výhodu, z který se bude dostávat teď velmi těžko a hlavně Sven fakt není absolutně připraven na to, aby se pralil, jemu to chybí ve skutečnosti fakt ještě hrozně moc a když se vrátíme k tomu, co jsem před chvilkou říkal, tak tam je takovejch spelů, který můžou toho Svena tak nepříjemně podělat, prostě fižura, swap, účko od té gyrokoptéry a pak téměř jakýkoliv spel od toho puka minimálně do té doby, než dodělá vůbec Black King Bar, ale to samozřejmě nebude ten další item, na kterým teď začne pracovat. Mimochodem, tak Giro, si šli podívat teda pro Roshana. Tak Giro bude mít hroznou výhodu, protože oni zabijou Roshe, kterýho navíčka nemůžou kontestovat. Pak má připravený staky Ancientů, což jí zajistí celý Psycho, nebo si může začít kupovat Black King Bar, ale předpokládám, že vzhledem k tomu, že dostala ten Aegis, tak teď dokoupí to Psycho a bude doufat, že ta příští akce s Aegisem jí získá většinu toho Black King Baru, který by potom mohla dělat. A no, pojdej. Ona bude mít velký náskok před tím Svenem. Sven dokonce jí koupil Díku, takže zase. Co se plnění té role Kerryho týče, tak ta Giro je mílovýma krokama napřed. Když už nic, tak Empireři si sice ukořistili Roshana, ale navíčkům se podařilo zbavit se puka na midu, což jsem nám jenom na chvilku hodil ten graf, nebo ne graf, ten recap. A z toho si urvali mimochodem 15 stovek, takže každý kill, a to je něco, o čem já jsem se chtěl bavit, jo? Pořád žijeme v době, kdy comeback is real, man, a to znamená, že jakýkoliv slipnutí ze strany Empire, že ta hra ještě je daleko od toho, aby byla rozhodnutá, se jim bude stát Empire hrozně moc a na tohle navíčka pořád jako můžou hrát, jo, protože OK, já jsem sice mluvil o tom, jak těžký to bude mít Sven na zahrání a že ta jeho mobilita jako není nic moc, ano, týká něco, co mu určitě pomůže, ale
Navíčka mají taky sami jakoby do spelů, který znepříjemňují a zastavují pohyb. Ať je to chronosféra, jsem hodně zvědavý ještě teda na tu Winter Wyvernu, jestli tam uvidíme, nebo jestli to bude fakt jenom defenzivní spel. A samozřejmě kombinace bojit. Sven teď sfarmí dole ty creepy, já nevím, jestli to sleduješ. Jo, jo, tak. Dokonce se na to nařval, aby vypláchnul. Tak samozřejmě nebude přece tady nic nechat zadarmo, ale jsou goldy, který se tady válí na té lince. Já bych to řekl, a samozřejmě to, ta kombinace Vyšdoktora s Voidem je pořád velice, velice efektivní, jenom stačí, aby to... ten Void se Vyšdoktor nějak dobře napozicoval. Ono se to nezdá, ale to, že zabil ty creepy, tak jim teď kupuje cenný čas, protože oni jsou pozadu a potřebují dohánět, a nejen, že Svenovi to dá nějaký goldy navíc, ale... v tu chvíli to vypne toho Čena, že jo? A pozor na minu! Já jsem to nesledoval, nevím, jestli jsi to stihnul, každopádně Empireři teda zbavili se Faceless Voida a oni vypadají navíčka, že by chtěli tradeovat, alespoň prozatím, takže dole splachovali tu T1, víš, zatímco Empireři jen tlačí na midlu na T2. A Empireři ví o tom, že Sven nemá tu ulti, ona bude za chvilku, takže by měli navíčka být bez problémů, pokud budou chtít Empireři pokračovat. Nevypadá to tak. Já jsem se chtěl vrátit k tomu, co ty jsi řekl. Ano, já jsem přesvědčen, že pokud někdo v téhle hře má nepříjemný spely, tak to jsou navíčka, jo? Tam opravdu, oni si, to bude pro Empirey tak hrozně těžký s tím, jak budou navíčka sbírat ty zkušenosti a levely, protože pozičně musí kontrolovat Voida, aby je nezavřel do té chrono. V tom fightu se nesmí kupit na sebe, aby je Leshrac a Sven prostě nevybublali. A musí si dávat pozor na Winter Wyvernu a Witchdoktora kvůli káskám, kvůli ultině, kvůli Vardě s tou chronosférou. Jo, takže prostě těch kombinací tam je hrozně moc a stoprocentně Empireři nesmí usnout na vavřínech a nesmí prostě podcenit žádnou z těch akcí. Myslím si, že opravdu s těma možnýma kombinacema na straně navíček je nebezpečný si zahrávat. A pozor na minu, tohle by mohl být kill. Ej ne, oni obejdou jen tak takhle, možná najdou chvosta ještě. Voj tam přeskočil, on nakonec nevyhodí tu chrono, z druhé strany měli Svena, ale myslím si, že teďka zaváhal, on stihnul odskočit, takže se tím healnul, ale možná se vrátí zpátky do toho fightu. Chrono je pořád připravená, teď si nejsem jistý, na co ještě čeká, ne, vypadá to, že navíčka chtějí utíkat a nechtějí se prát. Rozhodli se, že ta akce neměla vejšku, lidově řečeno, takže a ku podivu, čtyřem hrdinům se povedlo utíct, jediný, kdo zaplatil tu daň nejvyšší, byl Witchdoktor, ale toho si mohli dovolit obětovat. Jo, jako chápu, že už potom tu chronosféru nevyhodili, tyjo, ale já bych to asi risknul teda v tu chvíli vyhodit. Oni asi čekali na lepší příležitost a škoda, že se nezbavili aspoň toho chvosta, protože ten si myslím, že mohl umřít. Nicméně OK, co si zase budeme povídat, jo. Přišla tam Vengefulka, toho svapla, ta by ho svapla pravděpodobně tak či tak, takže těžko říct, aby to dopadlo, ale čekal jsem upřímně, že z toho navíčka něco vytěží a pozičně by to pro ně mohlo být jako mnohem pohodlnější než pro Empirey, ale tady se už projevilo to, že Empireři jsou prostě tlustý a zabít jakýkoliv hrdinu z jejich týmu je v tuto chvíli relativně těžký úkol pro navíčka. Myslím, že se tam už začíná projevovat to, že opravdu navíčka si uvědomují, že jsou pozadu a ví, že musí spolíhat na ty velký spely, co mají. Teď by si měl dávat pozor, Sonejko. Tam nevím úplně, o co šlo, protože i kdyby chtěl hodit Splinter Blast do těch creepů, tak to mohl udělat dávno. On z nějakého zvláštního důvodu se asi uklik a rozeběh se přímo do těch creepů. Takže Venga nezaváhala a okamžitě ho sebrala. Venga má mimochodem ty lenci, už nějakou dobu začala pracovat i na Aghanimu, k tomu má ještě OK. Vlastně jenom 2000 už jich chybí v tuhle tu chvíli, nicméně teď se budou faninkovi sbírat itemy asi ještě o něco hůř, vzhledem k tomu, že všechny věžky už jsou napušovaný, takže nebude fanatické farmy, tak asi jen tak nic na farmy nebo z nějakých vydaných akcí, ale Aghanim je relativně blízko. Co se týče grafu. Oj, oj, oj. 14 000 goldů ve prospěch týmu Empire a nějakých 7,5 tisíc zkušeností ve prospěch týmu Navi. No. Jako, já myslím, že Empireři teď už budou jenom čekat, až se objeví Roshan, což je otázka pár minut, protože Aegis už skončil. A potom by se mohli nechat pozvat klidně na high ground.
Dokonce Chen stihnul dělat ten agáč. Takže... Já, on bude mít hlavně za chvíli ještě i ty velký boty, jo, jemu chybí v uvozovkách zase. On ještě přibere teďka ty Ancient Creepy a rázem začne být push reálnej. Teďka tam Puk honí toho kurýra, tohohle kurýra nechceš ztratit, protože má v sobě itemy za 3000 skoro. Tak teď ztratili dva orby na víčka, to je bude mrzet. Ten push se blíží nevyhnutelně a oni opravdu, každý item se teď počítá, tohle to je velký setback na příští 3 minuty, který oni budou muset hrát bez těch itemů. A 2 minuty, to si myslím, že je víc než dost času, který Empireři potřebují k tomu, aby se jim objevil další rush. Hej, dole, oni budou zkoušet chvostanci, dával Fursku, je vepředu, nicméně Dýka se otočí, stihne to, ne, on dal ještě tento, ale z tohle by se mohl dostat. Stone stihnul Dendy, takže tohle by neměl to vyběhnout ven, už by vyhodil ultinu, protože tam přišla Kiro. Nakonec defenzivní ulty od tojí Venter Wyverny nezachrání život navíčkům, navíc, jo, oni ho zabili, tak to je, mě bych bylo opravdu líto, kdyby ani toho Shakera nezabili. Ne, že tohle by byla nějaká výhra, ale aspoň morálně to není tak zdeptávající, jako kdyby si obětoval všechno nad Shakera a pak ho ani nezabil. Shakera hlavně snad zabili Edicty, jestli se nepletu. No nic jiného ho nemohlo zabít, čeho zabil Dendy. No tak to muselo být jen tak. Když on tam byl ještě svapotý, nevím, Fulka, takže to nepřežil. Já jsem ho neviděl, jak umřel, ale to muselo být fakt velice, velice těsný. Každopádně tohle je ta pozvánka na high ground, na kterou Empireři čekali. Gero se dokonce vyhrnula na cliff, nebo jácně, bez Aegisu, ale tak má Blacking Bar, má Psycho. Tadle gyrokoptéra je poměrně veselá. Ty Ancient Creepy, ty se vysmějou všem spellům, co na ně může Lešrak hodit. Navíc mají i toho golema, který buffuje HPčka, pije se na to. Chen má 16 životů, Gero má 2000 životů. Tam není měkký target v tuhle chvíli na straně Empireu, dokonce i ten Puk začíná být neuměrně tlustej. Plus samozřejmě je tam aura od Vardramy, od toho ještěra, od té ještěrky, který dávají zase attack speed. Já teď budu čekat, jestli dá, ale tahle ta velká ještěrka frenzy někomu, protože nevím, použili to? Jo, použili, protože koukám, použili. Že mana nějaká byla. Použitá? Použili, tohle je... Silná kombinace, no. Aha, už je nahecovaná gyrokoptéra, je tam Frenzy. Nebo jak se to jmenuje. Je to Frenzy. Je to Frenzy. Dendy teďka netrefil stůl na tu gyro, aby ji trošičku naharasili. Navíc, navíčka, to je, tady se projevuje to, o čem jsme se bavili při tom pikování. Tohle je jediná jejich spása, že mají 4 hrdiny, které můžou z dálky spamovat spely. A poměrně bez problémů se jim daří vyplachovat ty creepy včas předtím, než stihnou Empireři nahitovat tu věž. Takže nakonec po chvilce si to Empireři rozmysleli a rozpustili to. Teďka ještě zkusili na midlu chytnout Svena, nepodařilo se jim to taky. A to dává zase na víčkům čas a další naději k tomu, aby ještě pozbírali nějaký ty itemy, aby se jim resnul kurýr, už ho vůbec mají, už ho mají. Takže předpokládám, že itemy si taky rozebrali. Roshan se blíží a asi bláhové, kdyby Empireři teď cokoliv rozjížděli, protože pohlídat se Roshana by pro ně mělo být stěžejní a to by měl být minimálně zase další výhoda, kterou si vystaví a měl by usnadit ten push. Roshan by se měl objevit za nějakých 15-20 vteřin. Mezitím navíčka teda si řekli, že by konečně mohli zbořit ještě nějakou další věž, protože tady je jedna teď. Sven našel ty creepy. Chen to healnul, on nečekal na nic a okamžitě, on má teda Aghanim, takže jo, vydrž chvíle, no. Já jsem zapomněl, že Aghanim teďka nesnižuje cooldown, dobře. V tom případě... A dole, gyrokoptéra! Poměrně drahý heal. Vojte stihne chytí do chrono! Teďka tam Pukovi dovezl se a... Aghanim, ale podaří se jim zabít tu Gyro. Sven minimálně by si pro ní měl dojít, protože má Blacking Bar a může z toho vyběhnout. Swap už ji nezachránil. A teď se budou muset Empireři nějak poprat s tím zbytkem, protože navíčka jsou na váleční stezce, oni mají krv v očích po té šikaně, kterou dostávali prvních 25 minut hry a teď si to tady vyberou na těch třech hrdinech, to bude i Roshan. Tohle bude i Roshan. Možná i Rosh, no.
Mimochodem z této akce si navíčka odnesli 3800 empire, na tom ztratili 12 stovek a nepočítají toho Roshana, pro kterýho si v tuhle tu chvíli jdou, takže před chvílkou jsem říkal, že budou muset empire našlapovat jemně v následujících útokách, nicméně to fakt pár vteřin dělilo o to, než se objeví ten Roshan, ale hrálo to právě ve prospěch Ališe a vypadá to, že si ho teda uzmou, protože buybacky ze strany Empireů tam nepřichází a tohle by mohl být ten breaking point pro Navíčka v této hře. Ach, on si koupil Shadowblade, mimochodem vypadá to, a teď je rozeběhlej do toho rošpitu, uvidíme nějaký epický play, on proběh přímo pod tou Sentry Wardou, takže Shadowblade mu teďka zatím byl k ničemu. Navíčka se stahují zpátky i s uzmutým Aegisem. Odvážný port od Witch Doctora, ale vyšlo to. No? Nestrestáno. Já bych se chtěl vrátit k tomu Shadowbladeu, já nevím, jestli úplně... Nevím, jestli tam nebyl jako lepší ten pro Shakera. Ne, byl tam lepší i ten pro Chvosta, to je otázka. To je důležitý si uvědomit tenhle ten rozdíl, Láďo. Dobře, no když to takhle položíš, tak asi nebyl. No vidíš. Já teď jako musím být s Chvostem zajedno. Já vím, jo, protože ty si nikdy nic jiného nekoupil, ale ty jsi to hrál taky trošku jinak. On má už jakoby díku, forstáfu a ve 30. minutě hry, kdy oni budou chtít pushovat a tlačit se a být agresivní, tak dokončit tu hru v nějakém rozumném čase. Tak on se rozhodl pro Shadowblade, takže jo, jako prostě do scénáře normálních smrtelníků mi to nějak nezapadá. Do scénáře Chvostova divokýho života asi jo. No já si taky myslím. Tak chápeš, pořád nemůže v sobě úplně zapřít to keríčko, který hrál já nevím x let. A tohle je takový malej náznak zase, že možná by si chtěl ještě trošičku pokeríčkovat. A není lepší rovnou koupit Daedalus nebo Battlefuru? Ať už buď chceš rozdat teda víc damage jako v tom mass fightu, anebo chceš být single target týpač, tak prostě koupíš buď Daedalus nebo Battlefury. Tak on věří, že se k tomu dostane, protože ta hra bude ještě dostatečně dlouhá, aby všechny tyhle ty itemy, který se takhle napsal, samozřejmě do toho nákupního košíku postavil, takže myslím si, že má ještě pořád co vyměňovat. Ale OK, teď jako úplně vážně, ten item byl, který tam teď jako zvolil, není asi úplně standardní minimálně v kontextu té hry, protože já osobně bych se taky přiklonil, buď už si řekneme Aghanim, možná třeba Glimmering Capeu, kdybych chtěl ještě podpořit jakoby ten tým, anebo v ideálním případě já jsem velký zastánce Octarinu za Shakera, jo, no, že to já zbožňuju. Právě, jo, já si myslím, že se snažíš být přehnaně politicky korektní, ale to nevadí. Nebudeme teďka bashovat. A pojďme se věnovat tomu, co se děje na mapě. Na vrchní runě teďka devardovali Navíčka, aby si získali zpátky nějaký map control. Na druhé straně mapy teď Gyrokoptéra koupila Motýla, to je nepříjemné. Ta bude bolet. Už se Sven připravil, ale on byl objeven, takže otázka je, kdo bude iniciovat tentokrát. Má Aegis a on teda přikoupil Hyperstone, takže Ven taky bude bolet, pokud teda do někoho dostane šanci sekat. Teďka Puk se pokusí ve spolupráci s Gyrokopterou možná dostat ten Aegis ze Svena. On se stáhne pryč, to je škoda. Škoda, že nebyl blíž ten Shaker nebo ta Venga, protože si myslím, že nechybělo moc, aby z něj vyndali ten Aegis. A v tu chvíli by najednou Sven musel hrát mnohem opatrněji. Ty víš, co je blbý, že Navíčkům teď fakt chybí ten hrdina, který by z dálky mohl sekat i do těchto předbázových věží. Ano, oni když se k tomu dostanou, tak je zboří extrémně rychle, protože samozřejmě kombinace Sven a ten Lešrak je to smrtelná pro většinu věžek, ale tyjo, dostat se k něm není úplně jednoduchý. Když jsme u itemů, tak... Pozor, aby rozjíždí Svena. Ten se ale chce prát, popnul všechno, nebude čekat na to, až skončí ten Aegis. Navíčka vysázeli to, co měli, aby podpořili toho Svena. Ještě teď tam přiskočil Void s hezkou chrono, která měla být jako taková druhá vlna iniciace. Problém je, že oni neměli žádný follow-up, takže oba ty hrdinové to přežili, jak Puk, tak Gyro jsou poměrně healthy a bohužel. Takhle to asi mělo dopadnout, protože ten Sven bez ultiny, bez Blackingbarou, bez té podpory spelu, jako je Varda od Witch Doctora,
už toho tam moc nevykouzli a ve chvíli, kdy se nezbavili ani pukání tý Gyro, tak si myslím, že bylo samotným navíčkům jasný, že to nedopadne dobře. Teď tam přicházejí buybacky, první, kdo se připojí do té obrany, bude... Svapnutej Void, teďka ještě teda Venga by mohla zaplatit životem za tuhle pošetilost. Vyeuluje se... To se ani neeulovala ona, to jí euloval Dendy. Dendy se teď mimochodem ještě pere s těma hrdinama pod klifem, ale měl by si dát pozor, on už nemá buyback. Vengeful Spiritka si sebrala double kill a to znamená, že oni teď budou muset bránit jak bez Witch Doctora, tak bez toho Lešraka. Navíčka píšou good game. Znamená to, že první hru si odnáší Empireři. Nakonec skóre 10-29. Já bych chtěl říct, že... Nemám pocit normálně, že Navíčka by udělali něco vyloženě špatně. Oni hráli dobře, akorát jsem měl pocit, že Empireři hráli o faux sleep a měli taky trochu štěstí v některých těch momentech. I ten... To Phoebečko na začátku, který zkusili Navíčka, to bylo super, líbilo se mi to. To, že Dendy mu nechali udělat tu dvojku, to byl taky hezký cute little play. Pak tam měli spoustu těch momentů, kdy třeba Sven věděl, že potřebuje farmit Ancienty, tak se ukáže na jedné lince. A vyláká tam pár těch hrdinů, pak naportí na middle, sfarmí to. Všechno super, potom měli pár těch hezkých chronosfér od Voida. Já jsem opravdu měl pocit, že... Navíčka se snažili a jakoby předváděli hezký play, akorát bohužel Empireři v téhle hře byli jak nezastavitelná mašina a vypadalo to, že skoro na cokoliv šáhnou, tak se jim povede, ty akce vycházely teda na pár drobných setbacků na jedničku a nakonec si došli zaslouženě pro to vítězství, ale oni měli opravdu line-up, o kterým jsem hned od začátku říkal, že bude perfektně snowballit a ve chvíli, kdy Navíčkům nevycházely ty akce na začátku, tak bylo jasný, že pro ně ta situace bude nepříjemná. Ale myslím si, že pro nás je to příslib, že nás čeká hezká série a jsem zvědavý, s čím přijdou oba týmy v té příští hře. Jestli zase si navzájem vyházejí ty svoje signature hrdiny a budeme sledovat nějaký podobný brawl, anebo jestli... A nebo jestli uvidíme nějaký z těch jejich signature hrdinů a uvidíme, co mají za core strategie tyhle týmy.